Dobře. Tak jo, tak tady po tom trošku trapným úvodu, tady máte největší třešničku na dortě a já sama jsem trošku překvapená, nebo nechtěla jsem se vlastně koukat znovu na ten výběr, co jsem si připravila. Už jsem hrozně dlouho nebyla na Pečakuče, tak jsem si říkala, že si tam dám fotky, z kterých budu mít radost a možná i nějaký fotky, které nemůžu ukázat na Instagramu. Tady vidíte, kde pracuju. Tohle je Akademie výtvarných umění v Praze. Tohle je pracovna rektora, současně rektorky. A takhle jsem se tam nastěhovala. Po tom, co jsme tam vlastně začali působit. Tohle je náš ateliér, ateliér nových médií 2, který vedu společně s Darinou Alster. Říkáme si ateliér starých a nových a všech médií, nebo ateliér nahoty a soucitu. A tohle jsou teda naši studující. Někdo už skončil. Bylo to... No a tady jsme s Darinou v naší společné performance. Dost se zabýváme naším vztahem a naší dynamikou. Jak jste tady slyšeli, řešíme ty vztahy. Tak feminismus, ten taky řešíme. Ale tahle performance byla spíš o takový vyrovnávání moci a komunikaci. Teď jsme v únoru byli společně s Akademií výtvarných umění v Paříži, takže tohle bylo v Palace Ephemère a jako téma jsme měli nádraží. Takže tamhle pod maskou můžete vidět Vladimíra Kokoliu, který tam společně se mnou dělal pedagogický dozor. Aby to nevypadalo, že se všude jenom slíkám, tak tohle je moje kniha Milk and Honey, kterou jsem dala dohromady z mého doktorského výzkumu. Vyšla na konci roku 20 u nakladatelství Women a nakladatelství AVU a je o mateřství. Tohle jsou fotky z té knihy. Jsem se odmítla fotit s dítětem, protože s dítětem se potím pořád. Fotila to Bára Trnková, jedna z mých dvorních fotografek, která je mimo jiné autorkou i té úplně první fotky, co jste viděli. A vlastně Milk and Honey je soubor rozhovorů s rodiči, umělkyněmi, umělci. No a kromě mateřství a feminismu se zabývám i tělesností, tak tohle je fotka z mojí performativní lekce o radikální body pozitivitě, kterou jsem měla teď v rámci akce Normal Bodies. K tomuhle vám asi nic říkat ani nebudu. To chápete, ne? To je jasný. To byly Velikonoce, teď byly Velikonoce nedávno. Tak jsme šli natáčet. Mám parohy, kdyby to nebylo vidět. Tohle je můj kapr, který se v Polsku nasral, že nemáme moře. Točili jsme to v březnu, takže to bylo náročný. Ten kapr tam, to video můžete najít na Vimeu, jo? Ale ten kapr na to moře křičí. A tohle je další taková spolupráce, kterou mám hrozně ráda. Vzniklo to před pár lety ve spolupráci se šperkařkou Nicole Taubinger, fotografkou Barborou Trnkovou a make-up a styling dělala Sára Volaš. Tohle je další součást mojí pedagogické práce. Tady s Tamarou Mojzes roztleskáváme etický kodex, protože etika je sexy. Takže když někdo zlobí, tak tam takhle nastoupíme a vysvětlíme těm lidem, jak se provinili. Tady máme nějaký kerky, to je fotka s mým mužem. Navzájem jsme si vytetovali ty blesky na podporu protestů polských žen za reprodukční spravedlnost, reprodukční práva a bylo to vystavené v galerii Plato. Když se zabývám tím mateřstvím, tak jsem založila právě i společně s Darinou Alster skupinu Mothers Art Lovers. Tady jsme byli na výstavě v Berlíně, kde jsme se kamarádili s berlínskou mateřskou skupinou Maternal Fantasies. A teď se chystáme do Polska. To je můj syn, to jsem si říkala, že když... A můj pes, teda ta Fena už není živá, ta zemřela loni v krásných 17 letech. Syn už má teď 9, ale nějak jsem si říkala, že když tam mám tolik jako lidí
na těch fotkách, takže by tam taky někde mohl být. Tohle jsme spolu performovali. Jo, tady to máte Feminist as Fuck. A to je fotka z ceny Jindřicha Chalupeckého, kde jsem byla v roce 2018 jednou z finalistek. Nevyhrála jsem to, jo, ale vůbec mi to nevadí. Já si stejně myslím trochu tajně, že jsem to vyhrála. A teda mrzelo mě, že se mému se museli fotit černobíle. Tohle je fotka z, taky občas hraju divadlo. Tohle je fotka z představení Svět, v něm žijeme, kterou jsme dělali taky ve spolupráci s Jindřichem Chalupeckým. A já jsem tam měla takovou roli takový zlobivý performerky. Jo, teď jdeme zpátky v historii a vystudovala jsem v ateliéru tělového designu na Fakultě výtvarných umění v Brně. Tady jsme byli na výjezdu v Istanbulu a všechny jsme si zasádrovali jednu nohu a snažili jsme se s nima přeletět z Vídně letadlem, což se nám nepovedlo. Tohle je moje paní učitelka Lenka Klodová, báječná performerka a pedagožka. A tady máme setkání Pančelek nad slepicí během 24-hodinové performance, kdy jsme takhle v klubu Svým a přilehlých ulicích žili. A to si myslím, že je možná poslední fotka mých oblíbených zvířátek a takové krásné performance, která se odehrávala v Běchovicích podél vlaku, takže jedinými divačkami a diváky té akce byly lidi, co jezdili kolem v těch vlacích. A teď schválně, jestli si to pamatuju dobře. Jo. Tak jo, díky.